Děkujeme, dámy a pánové. Teď jste právě svědky, že do Prahy krom technologie 3D trhla i technologie 4D. Je to první divadelní představení, které voní. A to jste ještě nebyli u nás v šatně. Dámy a pánové, rádi bychom se teď věnovali písním našeho oblíbeného autora, genia české písničky, písním Karla Ašlera. Píseň následující věnoval legendárnímu císařsko-královskému pluku číslo 35 z Plzně, takže dámy, prostě 35tníci, chlapci jako květ. A ten plzeňskej regiment jim hrkl sakrament, to jsou chlapci jako pány, každý je jak malovaný, žádné vás neznají, vesele si zpívají. 35tníci, chlapci jako květ, na vás byla vždy radost pohledět, když jste maširovali, všechny pány plakali, 35tníci, navraťte se zpět. Když jste maširovali, všechny pány plakali, 35tníci, navraťte se zpět. A ten plzeňský regiment jim hrkot sakrament, vesele vzít smrti kráčí, třeba z doma hořce pláčí, pro svého ze zlata, ta plzeňská děvčata. 35tníci, chlapci jako květ, na vás byla vždycky radost pohledět. Když jste maširovali, všechny pány plakali, 35tníci, navraťte se zpět. Když jste maširovali, všechny pány plakali, 35tníci, navraťte se zpět. Ten plzeňskej regiment výml hergot sakrament, na sever, co stripa běží, pochovaný v zemi leží, jeterek nad hlavou zpívá píseň dumavou. 35tníci, chlapci jako květ, na vás byla vždycky radost pohled.